Dobrý podvečer. Chtěla bych vás přivítat u dnešního webináře. A ráda bych přivítala lektora dnešního webináře Martina Hanuse. Dobrý den, vítejte. Dobrý den všem. Vy působíte na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy a konkrétně v Centru geografického a environmentálního vzdělávání. Zde se s týmem věnujete činnosti pedagogické, výzkumné, expertní i publikační. Všimla jsem si toho, že také organizujete kurzy DVPP pro učitele. Jaké to jsou, jestli můžete stručně říci? Těch kurzů DVPP je vypisováno několik a jsou poměrně proměnlivé, takže je asi nejlepší sledovat stránky našeho Centra geografického vzdělávání. Když udělám reklamu, tak je to geografickévzdělávání.cz a tam se dá najít všechno nezbytné. A mimo jiné organizujeme také setkávání tzv. Sítě učitelů zeměpisu, což jsou taková milá potkávání učitelů a sdílení praxe a tak. Takže mnozí z těch účastníků, kteří tady dneska jsou, tak i participují na této aktivitě. A když se vrátíme k dnešnímu webináři a k tématu map, tak vy sám jste uvedl, že je otázka, jestli učíme děti s mapami pracovat správně, tak máme nějaké rezervy? Já myslím, že je vždycky co zlepšovat, ale myslím si, že práce s mapami je hlavně strašně variabilní a záleží na každém vyučujícím, jak to pojme. A s ohledem na to, jak prudkým vývojem prošla kartografie v posledních 20-30 letech, tak na to se dalo zareagovat i v tom školním prostředí a prací s mapou ve školním prostředí. Takže spíš je to o tom, kdo a jak zareagoval a jestli plně využívá ten potenciál těch map, a nebo naopak tam opravdu ještě nějaké ty rezervy jsou. A předpokládám, že narážíte také na informační komunikační technologie. Může to být také, protože dneska je poměrně jako jednoduché ty mapy vytvářet i jako neodbornými kartografy, takže i s tím narůstá určitá potřeba vnímat tu mapu tak, že ji mohl udělat kdokoliv a oni ty mapy mohou leckdy lhát a být zavádějící, pokud s nimi není pracováno dostatečně kriticky. Vy jste s týmem založil portál nebo i projekt mapovedovednosti.cz. Pro koho je vlastně určen? Ten projekt Mapové dovednosti CZ vlastně vychází z nějaké naší potřeby toho, že jsme dlouhodobě se věnovali empirickému výzkumu a říkali jsme si, tady pořád identifikujeme, kde jsou mezery a jak by to šlo dělat lépe. Až jsme si řekli, tak pojďme proto něco udělat. A vlastně výsledkem tady těch našich snah je právě ten portál, který směřuje do vzdělávání na základních a středních školách, na těch základních školách, hlavně na druhý stupeň základních škol, a je jak pro učitele, tak i pro jejich žáky. Je tam poměrně dost věcí už nyní, některé další ještě vyvíjíme a plánujeme je zavěšovat, takže věřím, že tam každý najde něco, pokud o to bude mít zájem samozřejmě. Já jsem se včera zaregistrovala a také jsem prošla částí interaktivního testu zaměřeného na urbanizaci ve světě. Výsledky radši nebudu, no, bylo to tak půl na půl, ale není to asi nic úplně k chlubení, přestože zeměpis jsem vždy měla ráda. Přeci jenom řekněte, v čem třeba spočívá didaktická desková hra? Desková hra, to je taková jako samostatná část toho portálu, kterou vyvinuli kolegové z našeho týmu. A je to vlastně taková příručka do výuky zeměpisu, která pomáhá porozumět základním konceptům mapy. Ono to není úplně jednoduché pro ty zejména šestáky na základních školách, aby porozuměli, že ta mapa je vlastně z ptačí perspektivy, že je v nějakém měřítku, že ta absolutní poloha je nějak relativizována přes různé výpočty a tak. A vlastně tady ta disková hra založená na tvorbě ideálního ostrova jim pomáhá porozumět těm základním konceptům, které se ale pojí převážně k obecně geografické mapě. To je potřeba si zdůraznit, protože těch druhů map je hodně a je potřeba k ním přistupovat izolovaně. Vy jste s týmem napsal také několik učebnic zeměpisu a na tom portále, o kterém jsme se bavili, je vícero podkladů, které mohou učitelé využít, a to zdarma, volně, jestli tomu tak je? Je to tak, akorát s tou výjimkou, že tam nejsou učebnice zeměpisu, to samozřejmě rozumím. Ne, to mají nakladatelé sami ve své distribuci, ale ty výstupy, které jdou přímo od nás, tak tam jsou dostupné volně. Mnoho z nich je interaktivních a tudíž je netřeba stahovat,
ale některé jsou zase v PDF-u. Hlavně ten jeden hlavní výstup, kterému se potom vrátím na závěr své prezentace, tak ten tam je v PDF-u volně ke stažení. Vím, že myslíte metodickou příručku pro práci s mapami a pro teď vám děkuji za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO. Přeju hodně úspěchů a především krásnou prezentaci posluchačům z celé České republiky. Děkuji a loučím se. Taky děkuji za představení a já s dovolením tady nazdílím svoji prezentaci, které se budu nyní věnovat. Na úvod musím říct, že jsem úplně ohromen počtem účastníků, kolik se vás tady sešlo. Je to milé překvapení pro mě. Procházel jsem si ten i jmenný seznam, který tam je, takže zdravím všechny neznámé tváře, zdravím všechny známá jména, s kterým jsem se dlouho neviděl a i ta známá jména, s kterým jsem se viděl poměrně nedávno, když teda prostřednictvím takto online, prostřednictvím obrazovky. Každopádně jsem rád, že jste všichni našli cestu sem k tomuto webináři, jehož tématem je rozvoj myšlení žáků prostřednictvím map. A my jsme vás na tento webinář nalákali anotací, která slibovala, že si ukážeme nějaký, no budeme diskutovat nějaký takový modelový přístup, jak ten potenciál map využít pro rozvoj geografického vzdělávání a uvedeme i nějaké praktické ukázky. Věřím, že tuto anotaci se nám podaří v následujících 45 minutách, respektive až 60 s nějakou diskuzí naplnit a budu rád za jakékoliv vaše dotazy, které napíšete do chatu a budeme jim potom na závěr věnovat dostatek prostoru. Já bych začal úplně od začátku a to vlastně tou mapou ve výuce. Než zařadíme mapu do výuky, tak si vlastně bychom si měli zodpovědět 3 základní otázky. První z nich je, proč pracovat s mapou ve výuce. A abychom si na to mohli zodpovědět na tuto otázku, tak je dobré si ještě předtím říct, co to mapa je a co žákům přináší. Následně na to potom můžeme tedy uvažovat o tom, jestli chceme využít či nikoli. A zároveň je dobré i se zamyslet nad tím, když ti žáci budou pracovat s mapou, jestli se u nich něco rozvíjí. Pokud bychom si měli zodpovědět na tyto otázky, co je to mapa, co žákům přináší, tak mapa je tedy nějaký jako grafický nebo vizuální zdroj informací. Jehož obrovskou předností je to, že nám podává poměrně přehledně prostorovou informaci. Takže to je něco, v čem se mapa liší od třeba textů nebo tabulek a jiných zdrojů informací. A tu prostorovost právě těm žákům přináší, čili tu možnost uvažovat o nějakých souvislostech v prostoru. No a když s ní pracují, tak to u nich rozvíjí samozřejmě nějaké dovednosti, které jsou nezbytné pro práci s mapou, ale vlastně to rozvíjí i dovednosti obecnější, dovednosti, které jsou spojené s prací s ostatními zdroji informací, ale může to právě rozvíjet i nějaké myšlenkové operace a celkově tady i nějaké, řekněme, geografické myšlení, když se budeme bavit o výuce zeměpisu, čili geografické myšlení žáků. A to už jsou, myslím, poměrně pádné argumenty, proč s tou mapou ve výuce pracovat. Důležité je tedy, podle mého názoru, vnímat mapu jako nástroj geografického myšlení a ne jako výsledek nějaké výuky, to je jenom jako vlastně dílčí cíl. Když si říkáme, že to je nástroj geografického myšlení, tak by bylo dobré si trošičku jako nastínit, co to geografické myšlení je. Ono těch definic je několik a je to poměrně složité, takže já to tady jenom velice rychle zjednoduším, protože myšlení vždycky se sestává z nějaké obsahové a procesuální složky. A pokud bychom se měli zaměřit na to geografické myšlení, tak je tedy jasné, že ta obsahová stránka je daná nějakými geografickými znalostmi. A geografické myšlení je tedy běžně myšlení, které je založeno na porozumění základním geografickým konceptům. Co to jsou ty základní geografické koncepty, na to taky nepanuje, nad tím nepanuje shoda. V některých zemích se vymezují 3, v některých 17, v některých i více. V českém prostředí v rámci příručky koncepce geografického vzdělávání byly identifikovány například poloha, region, interakce, územní rozložení, vývoj, řádovost. A vlastně pokud jedinec porozumí tady těm konceptům, tak potom nahlíží na každou situaci a na veškeré dění jako optikou tady těch konceptů a uvažuje o nich touto optikou. A zde už můžeme hovořit potom o tom geografickém myšlení.
Geografickým myšlením se potom usepojí i prostorové myšlení, které se sestává ze tří takových oblastí. Jedno z nich je vlastně porozumění nebo znalost nějakých základních konceptů toho prostoru, že existuje nějaké prostorové rozložení, co to je prostorové rozložení, prostorové vztahy, prostorové sítě a tak dále. Potom to zahrnuje dovednosti spojené s využíváním reprezentací prostoru, ať to jsou nějaké náčrty, mapy, modely, geografie, třeba globus. A potom je to ta samotná procesní stránka, procedurální stránka a tedy ty složky myšlení jako rozpoznávání, hodnocení, syntéza, zobecnění. Je toho mnoho. A u té procesní stránky určitě nebude nic nového, když se podíváme na obecnější úroveň, a sice na revidovanou Bloomovu taxonomii, která má dvě dimenze. My bychom se teďka podívali jenom na tu dimenzi kognitivních procesů, kde je vymezeno těchto šest základních kognitivních procesů zapamatovat, rozumět, aplikovat, analyzovat, hodnotit, tvořit. Zatímco ty první dva jsou takzvané kognitivně méně náročné a nedá se o nich ještě hovořit o myšlení, tak ty oranžově zvýrazněné potom už vyžadují myšlení. Takže když někdo aplikuje, analyzuje, hodnotí či tvoří, tak se dá říct, že už vlastně přemýšlí nad daným problémem. Kolegové z Holandska potom stanovili v jedné své studii stupně myšlení žáků, což poměrně dobře může napomoci při posuzování právě úrovně třeba přímo ve výuce. Stupeň 0 je, že vám žák na vaši otázku, problémovou otázku, která vyzývá k myšlení, přemýšlení, dá nestrukturovanou odpověď, neuvede žádné podstatné prvky a nebo neodpovídá správně. Stupeň 1 je, že žák zopakuje informace, které získal v rámci výuky, ale vlastně neuvažuje o nich, jenom si je zapamatoval a zopakuje je. Ve stupni 2 potom již si vybavuje svoje předchozí znalosti, ale nedokáže ještě integrovat ty nové poznatky s těmi původními znalostmi. To se děje až ve stupni 3, kdy ten žák už uvažuje v souvislostech, vztahuje ty nové poznatky k těm již svým předchozím znalostem a na základě toho této integrace potom popisuje a vysvětluje vztahy a jevy mezi procesy. A nejvyšší stupeň je potom již to hodnotící a zobecňující myšlení, kdy žák komplexně uvažuje v souvislostech, kriticky posuzuje získané informace, integruje je se svými předchozími znalostmi a dokáže vlastně to poznání zobecnit a potom přenášet na nějaké další situace nebo v případě zeměpisu třeba i na jiné regiony. Pojďme se podívat, jak k tomuto dospět prostřednictvím map. Můžeme k tomu dospět pomocí rozvoje mapových dovedností. Tady máme definici, že to jsou komplexní způsobilosti člověka k využívání a vytváření map a jsou ovlivněné individuálními charakteristikami té mapy, s níž se pracuje, ale také nějakými vnějšími faktory. Jedním z těch vnějších faktorů je právě i ten vzdělávací proces, vzdělávací systém, prostředí, ve kterém se to vzdělávání odehrává a podobně. Přičemž to ta práce s mapou se dá členit a základní členění je právě na mapové dovednosti, což je ta výkonnostní složka, a na znalost map, respektive porozumění základním konceptům mapy, což je tady ta faktická složka nebo ta znalostní složka. Tu dovednostní složku nebo tu procedurální složku můžeme potom rozčlenit podle toho, zda se vytváří nová mapa, anebo se pracuje s mapou již hotovou. A pokud máme tu mapu hotovou, tak tu mapu můžeme číst, analyzovat či interpretovat. A to je poměrně zásadní věc, toto rozčlenění, když si uvědomíme, že práce s mapou není vlastně jedna homogenní dovednost, ale že to je poměrně velká skupina operací, dovedností, aktivit, které se ale od sebe liší. A liší se mimo jiné i kognitivní náročností. Když se podíváme, co to je to čtení mapy, tak to je v podstatě jenom prostě získávání informací z mapy, když se pracuje s legendou, jsou dekodovány ty jednotlivé znaky, co to znamenají, co naopak neznamenají. A v rámci čtení jsou i vlastně lokalizovány objekty, protože to je o tom, že zjistím polohu nějakého objektu a potom ten objekt dokážu ukázat, tedy lokalizovat. Následuje potom analýza, kdy už se ty informace, které se vyčetly, nějakým způsobem zpracovávají,
A to ideálně třeba za účelem popsání prostorového rozložení, prostorových vazeb mezi nimi. Ale patří sem třeba i navigace, pokud jde o takovou tu klasickou navigaci třeba prostřednictvím turistických map, a ne využití algoritmů navigací anebo smartphonů. A řadí se sem také výpočty s měřítkem, to jsou takové ty v podstatě málo kým oblíbené výpočty ploch a skutečných ploch a ploch na mapě a vzdáleností a podobně. Třetím druhem mapových dovedností je interpretace, nebo je skupina dovedností, která se nazývá interpretace. A v tomto případě už se překračuje to, co je znázorněno na mapě, a propojuje se to se znalostmi toho uživatele. A na základě toho on formuluje vlastně nějaké závěry. A poslední potom je tvorba, tam se dokážeme všichni poměrně jednoznačně představit, že to jsou veškeré operace vedoucí k tvorbě komplexní mapy. Trošičku problematické je, kam zařadit třeba slepé mapy, protože mnohdy jde jenom v případě slepých map nejde o tvorbu, ale jde o pouhou lokalizaci objektů na slepé mapě. A v tom případě je to čtení, kdy si ten žák nejprve vyčte tu informaci třeba doma, zapamatuje si ji a pak jenom tuto svoji znalost vlastně realizuje v té slepé mapě. Tak jak jsem to popsal, tak možná některým z vás už z toho vychází, že tam ta kognitivní náročnost je skutečně liší, ale navíc ona i narůstá komplexita těch dovedností. Čili není, že je to čtení, kdy se ještě nedá hovořit o tom, že by uživatel nějakým způsobem přemýšlel či uvažoval. Prostě jenom vyčte ty informace. Následuje analýza, ale kde už můžeme sice hovořit o přemýšlení, na druhou stranu ale narůstá ta komplexita, to znamená, že pokud někdo chce analyzovat informace, musí být schopen je nejprve vyčíst. To znamená, že musí zvládnout čtení, aby mohl analyzovat. Podobně to je u interpretace, pokud někdo chce interpretovat, musí zvládnout ty informace vyčíst, následně musí zvládnout zanalyzovat a na základě výsledku té analýzy potom může ty výsledky interpretovat. A někdy výsledkem té interpretace může být tvorba, a pokud má někdo vytvářet skutečnou mapu, tak jakou by vytvářeli třeba kartografové, tak by měl zvládat všechny ty předchozí mapové dovednosti. Pojďme se podívat, jak by mohlo vypadat takové ideální schéma nebo jeden z přístupů, jak využít mapu jako nástroj rozvoje geografického myšlení přímo ve výuce. Tohle schéma může vypadat trošičku nepřehledně, ale věřím, že se v něm rychle zorientujeme. Celý ten proces práce s mapou začíná tady, v levém dolním rohu, kdy máme nějaký geografický problém nebo máme nějakou otázku, kterou chceme vyřešit s pomocí mapy. A první, co musíme rozlišit, je, jestli pro řešení toho problému či té otázky již existuje mapa, například ve školním atlasu, v nějakých geoportálech na webu či jiných zdrojích, anebo tu mapu musíme vytvořit. Pokud si vezmeme, že řešíme situaci, ke které můžeme využít mapu ve školním atlasu, tak je potřeba nejprve vyčíst nějaké informace. To znamená dekodovat znaky, rozlišit barvy, porozumět té legendě té mapy. Můžeme potřebovat určit souřadnice nějakých objektů, lokalizovat objekty. Ale může sem patřit třeba i, že v tom atlase nejdříve musíme vybrat tu vhodnou mapu na základě podstaty toho problému. Ale zde bychom neměli skončit. Mnohdy se stává, že začneme čtení a tím čtením také skončíme. Ale pokud chceme vyřešit ten problém, tak ten problém, pokud ho dokážeme odpovědět pouze čtením, tak to není problém, to je jenom faktografická otázka. Nicméně, pokud je to skutečně problémově položená otázka, tak musíme něco vyčíst a pak s tím musíme dále pracovat. Tu se dostáváme k té analýze, kdy můžeme třeba zjišťovat nějaké prostorové rozložení jevů, prostorové vazby, můžeme pracovat s měřítkem mapy, můžeme určovat vlastní polohu na mapě a tak dále, to všechno, co jsem zmiňoval. A mnohdy, kromě té původní mapy, tomu můžeme potřebovat i další zdroje informací. Ať už to je nějaká další mapa, nebo text, nebo fotografie, tabulka, statistiky, cokoliv. Pokud zanalyzujeme ty informace, které jsme potřebovali, tak pak už je jenom malý kluček k tomu, abychom je interpretovali. To znamená, abychom na základě výsledku té analýzy sformulovali nějaký závěr. To znamená ideálně odpověď na tu geografickou otázku či na ten geografický problém. Nebo můžeme formulovat nějaké předpovědi budoucího vývoje.
ale zároveň bychom se měli zamýšlet nad obsahovým i formálním zpracováním té mapy. To znamená, jestli ty závěry, které jsme naformulovali, nějakým způsobem mohou být ovlivněny tou kvalitou mapy a případně kvalitou dat, která jsou zachycená v té mapě. Jak už jsem říkal na tom předchozím slajdu, tak pro zdárnou a komplexní interpretaci je potřeba mít nějakou další znalost obsahu, s kterou pak ty nové informace jsou propojeny, takže nám tady vyvstává vlastně potřeba dalšího vstupu. No a někdy výsledkem té interpretace může být tvorba nové mapy, když chceme vytvořit například mapu regionu podle nějakých výsledných charakteristik, to znamená, vytvoříme novou regionalizaci třeba s vysokou hodnotou sledovaných jevů nebo nízkou hodnotou a tak dále. Takže vytváříme novou mapu a k tomu potřebujeme zase mít znalost toho obsahu a výsledky té interpretace. Ale jelikož ta mapa je nástrojem a není výsledkem toho vzdělávacího procesu, tak my, že jsme tu mapu vytvořili, tak jim nekončíme, ale tu mapu zase využíváme k zodpovězení těch otázek, takže tu mapu dál čteme, analyzujeme a interpretujeme. Stejný postup potom je v případě, že nemáme vhodnou mapu v atlase, ale musíme si tu mapu nejprve vytvořit. To znamená, pokud byste řešili třeba nějaký geografický problém dostupnosti vaší školy z místa bydliště vašich žáků ve třídě, kdo to má třeba nejdál na vzdálenost, to znamená na kilometry třeba, kdo to má nejdál časově a chtěli byste vytvořit nějakou mapu izochron dostupnosti školy, tak to je více než zřejmé, že tu mapu nenajdete na internetu, nenajdete ji v atlase, ale musíte ji vytvořit na základě nějakého šetření. Takže tu mapu vytvoříte, ale vy jste nechtěli vytvořit mapu, vy chcete zjistit, kdo to má, jak daleko do školy a proč, a jestli třeba podél nějakých tahů třeba městské hromadné dopravy nebo veřejné dopravy je ta cesta do školy rychlejší či naopak pomalejší. A k tomu vám ta mapa může dobře posloužit, takže vy tu mapu následně musíte číst, z žáky, analyzovat a interpretovat. Čili to jsou dva přístupy a pokud ta mapa bude využívána tímto způsobem, tak je jasné, že ti žáci si poměrně vhodně rozvinou své geografické myšlení a prostorové myšlení. To vše se děje s využitím těch znalostí základních konceptů map a jejich porozumění. Bez toho to není možné. Vidíme, že to ovlivňuje všechny ty jednotlivé druhy mapových dovedností. Pojďme se podívat na nějakou praktickou ukázku. Já jsem si tady připravil takovou jednoduchou, máme tady obecní geografickou mapu Afriky, všichni nepochybně znáte, je to běžná mapa ze školního atlasu, v tomto případě to je školní atlas dnešního světa. A máme tady takové tradiční otázky, ukažte na mapě, nebo úkoly spíš, ukažte na mapě hlavní světové strany, ukažte významné linie zeměpisné sítě, to znamená obratník Raka, obratník Kozoroha, rovník, nutý poledník a tak dále, abychom se zorientovali na té mapě. A lokalizujte na mapě třeba největší města. Káhira, Lagos, Brazzaville, teda Kinshasa, Brazzaville, Johannesburg, podobně třeba i nějaké významné vodní toky, jako je Niger, Kongo, Nil, Zambezi, anebo nějaká významná pohoří. Myslím si, že to jsou úlohy, které všichni známe, mnozí je používáme. Jenom je potřeba si uvědomit, že toto jsou všechno úlohy na vyčtení informací z mapy. A musíme si vždycky říct, k čemu nám ty informace jsou, když si ty žáci vyčtou a jak s tím mají pracovat dál, aby je mohli analyzovat a poté interpretovat. Jo? Čili toto je takzvaná ta oblíbená základní orientace na mapě, ale i zde je nutné se zamýšlet nad tím, k čemu ty informace jsou a jak s nimi budeme pracovat vedoucí dál. Když se podíváme na nějakou další ukázku, tak tady už budeme pracovat se dvěma mapami. Jedno je obecně geografická mapa Asie, opět z atlasu, a druhá je mapa ukazující hustotu zalidnění obyvatelstva světa. A pokud pracujeme s těmito dvěma mapami, tak se můžeme třeba bavit o tom nejprve začít tím, kterou barvou jsou v mapě hustoty zalidnění, to je spodní, znázorněny oblasti s vysokou hustotou zalidnění anebo následně s nízkou hustotou zalidnění. Jednoznačně vyčteme, že ta tmavě červená je vysoká, zelená je nízká. A když se podíváme na tu druhou mapu, tak si můžeme bavit o tom, co lze vyčíst obecně geografické mapy Asie. To znamená nějakou nadmořskou výšku, nějakou, řekněme, zeměpisnou šířku, či celkově něco, co je vztaženo k zeměpisné síti. Můžeme vidět nějaké vodní plochy a tak dále. Myslím si, že všichni víme.
Ale potom se můžeme dostat k tomu, že zadáme úkol, aby žáci na mapě hustoty zelenění identifikovali pouze v Asii oblasti, které mají třeba 4 oblasti nebo 5, záleží na vás, které mají vysokou hustotu zalidnění a 4 oblasti s nízkou hustotou zalidnění. A následně požádáme, aby tyto oblasti vyznačily na té obecně geografické mapě a zjistili, co tyto oblasti mají společného, či v čem se liší. Pravděpodobně dojdou k tomu, že hustě osídlené je třeba Japonsko, východní pobřeží Číny, delta Indu a Gangy na severu Indie a třeba Indonésie. A méně zalidněné potom jsou třeba vnitřní oblasti Číny, Sibiř a některé ostrovy, třeba západní část Papuji Nové Guiney. A můžeme je pak vést k tomu, aby to porovnali. Zjistí se, že ty oblasti s nejvyšší koncentrací obyvatelstva jsou oblasti, které leží v subtropickém či tropickém pásu, poblíž pobřeží či velkých řek a převážně třeba v nižších nadmořských výškách. A to už je vlastně určitá forma analýzy a dostáváme se tedy k tomu, které ty faktory mohou ovlivnit tu koncentraci obyvatelstva. Je to trošičku idealizované, víme, že dneska do toho vstupují i další socioekonomické faktory, ale mnoho z těchto přírodních faktorů stále hraje roli. No a pak se můžeme zamyslet nad tím, jak významné jsou jednotlivé faktory, který faktor považují naši žáci za ten nejvýznamnější a který naopak za méně významný. To znamená, jestli by třeba byly ve vyšší nadmořské výšce či nižší nadmořské výšce, anebo už dneska neplatí tady to rozložení dané tou přírodní determinací. A můžeme se zamýšlet, jestli tyto faktory třeba ovlivňují rozložení obyvatelstva v Česku. To znamená, že to opět propojujeme s nějakými předchozími znalostmi, které už žáci mají, anebo je získali podobným postupem při práci s mapou Česka. A následně potom mohou žáci opět sestavit žebříček těch faktorů, které považují za zásadní v případě Česka a v čem se liší ten žebříček u Asie a u Česka. To, co je tady barevně rozlišeno, tak ty modré jsou na čtení, černé jsou na analýzu a zelené jsou na interpretaci. Čili praktická ukázka, jak využít to kruhové schéma, které jsme měli před chvilkou. Důležité je, aby ty jednotlivé kroky na sebe navazovaly. To znamená, že to, co se vyčte, se potom analyzuje a výsledky té analýzy se potom interpretují. Pokud by se vyčetlo i něco navíc, co se dál nevyužívá, je to neefektivní a může to být matoucí pro žáky a vede to k zvýšené časové náročnosti celého toho procesu. Takže je dobré se skutečně zaměřit na to, aby to mělo ten tah na branku a všechno to bylo hezky v té jedné linii. Ono se to hezky řekne, ale je to poměrně složitý proces vymyslet takovéhle úlohy. Tudíž jsme se zamýšleli nad tím, jak vlastně ideálně formulovat tyto úlohy a jako vhodné nám vyšlo využít takzvaných pyramidových sad úloh. Tady je taková obecná ukázka té pyramidy, kdy na špičce té pyramidy máme interpretaci mapy. To znamená, že se formuluje nějaký závěr, formuluje se odpověď na ten geografický problém. V té prostřední úrovni máme analýzu zaměřenou na určení prostorového rozložení a určení prostorových vztahů. A pokud propojíme výsledky těchto dvou analýz, tak se dostaneme k té interpretaci. A abychom mohli tuto analýzu udělat, tak musíme v případě prostorového rozložení třeba nejprve vybrat vhodnou mapu, pak se seznámit s legendou a lokalizovat zásadní objekty a pak můžeme analyzovat. U toho určení prostorových vztahů vhodnou mapu jsme vybrali u předchozí úlohy, takže můžeme třeba určit souřadnice a opět pracovat s legendou a lokalizovat objekty. Čili takto, když úlohy na čtení nám směřují k analýze a úlohy na analýzu potom spojíme do interpretace, tak to může fungovat. Jak takovouhle pyramidu sformulovat? Jsou dva přístupy, jak vidíte ty červené šipky na boku. Jeden z nich je deduktivní, od hora dolů, to znamená, že si nejprve stanovím, k čemu chci, aby žáci došli, jakou interpretaci, aby udělali, a formuluji si takzvanou generalizaci, to znamená porozumění, ke kterému chci, aby došli. A následně si řeknu, aha, a aby mohli interpretovat, tak musí toto analyzovat, a aby mohli analyzovat, tak musí toto vyčíst. A hezky se nám ta pyramida takhle rozpadne na nižší patra.
Ten opačný přístup induktivní od spoda nahoru je o tom, že si vezmete mapu, podíváte se, co se z té mapy dá vyčíst a řeknete si, aha, takže vyčtu toto, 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 to, a pak to, co vyčtu, tak tímto způsobem zanalyzuji a to, co zanalyzuji, potom zinterpretuji. Záleží na každém z vyučujícím, k tomu bude vyhovovat více. Oba dva přístupy mají svá rizika. Ten deduktivní přístup je poměrně striktně svázaný a úzký a nehrozí tolik, že by se to rozjelo do šířky ve smyslu třeba počtu otázek a ve smyslu třeba počtu informací, které je nezbytné vyčíst z mapy, ale může se potom ten učitel dostat do situace, že si sformuluje pyramidu a zjistí, že nemá vhodnou mapu pro to, čili bude potom obtížně hledat mapu, což je eliminováno u toho induktivního přístupu, kdy už nějaká mapa existuje, pracuje se s ní od začátku, ale zde je opět ten problém toho, že se to rozvíje příliš do šířky, protože ty mapy jsou vesměs komplexní a dá se z nich vyčíst obrovské množství informací a je strašně těžké se zaměřit jenom na některé ty informace a to konkrétně ty relevantní informace, které jsou nezbytné pro analýzu a pro interpretaci, aby jsme opět nesnižovali efektivitu toho vzdělávání nějakými informacemi, které nejsou nezbytné. Ve finále to pak může vypadat nějak takto. Je to opět ukázka úloh na práci s mapou hustoty zalidnění, s kterou jsme pracovali tam v případě té Asie. Vidíme, že v těch úlohách na čtení se nejprve seznamujeme tedy s tou legendou, ve třech dokonce úlohách, a když se znamená ten sloupeček, nebo tu úlohu, která je, ty dvě úlohy, které jsou hnedka nalevo, tak vidíme, že vlastně rozpoznáváme nejprve tu hustotu zalidnění odpovídající zhruba 200 obyvatelů metrů na čtvereční, pak se podíváme, pro který region to platí a to potřebujeme znát, aby jsme toto dokázali vyčíst, abychom odpověděli potom tady na tu úlohu na analýzu. To samé si s tím můžeme rozložit tu prostřední úlohu na analýzu na další dvě úlohy, podobně potom tu pravou. Už nám může stačit třeba jenom na jednu úlohu, nebo tady můžeme ještě další úlohu. Ukažte východ a západ, pokud tady skutečně vyžadujeme, že jdeme Čínou od východu na západ nebo od západu na východ, tak aby si žáci byli jistí, kde jsou umístěné ty světové strany. A potom informace získané z těchto tří úloh na analýzu využijeme k nějakému zobecnění, kde už vidíte, že to není až tak u konkrétních regionech typu Amazonie nebo Čína nebo cokoliv jiného, ale je to skutečně zobecnění, které může být aplikováno potom na kterýkoliv region a ve většině z nich to bude platné. Čili tímto můžeme napomoci, ale kromě toho, že si to takhle strukturujeme, tu práci s mapou, tak je dobré se zamýšlet taky, jakým způsobem ti naši žáci s tou mapou pracují. Tady mám ukázky z jednoho našeho experimentu, kdy jsme pomocí oční kamery sledovali, jakým způsobem jsou řešeny úlohy s fiktivní mapou, to jsou úlohy na analýzu mapy, takže už poměrně náročnější, ale ne úplně ty nejnáročnější na interpretaci. A tady v tom, na tom levém případě, to je, jak tu úlohu řešil expert, který s tou mapou pracuje, to byl jeden z kolegů kartografů od nás na Přírodovědecké fakultě. A tady vpravo vidíme, jak tu úlohu řešil začátečník. Vidíme, že ten expert má tak na branku, přečte si zadání, skočí na legendu, aby se ujistil, potom zkontroluje vyjadřovací metodu, koukne na hodnoty, mrkne se na název mapy, případně si ověří ještě zadání, dostává se na nabídku odpovědí a vlastně odpovídá. Čili jednoznačná linie řešení těch úloh. Studenti, toto byli středoškoláci, tedy možná dokonce to byl první ročník u nás na Přírodovědecké fakultě, geografové, vidíme, že takový tak na branku neměli, využívali nebo poměrně dost pozornosti věnovali nedůležitým informacím. Vidíme, že tady prostě na ty okolní státy ten expert nekladl vůbec žádnou pozornost nebo nevěnoval pozornost a dokázal tu úlohu vyřešit. Hodně těkají, hodně se vrací a jsou nejistí a celý ten proces je poměrně dlouhý. Je to dané také tím, že experti mají daný repertoár strategií, pomocí kterých dokáží úlohy řešit a dokáží z
toho repertoáru vybrat tu strategii, kterou oni potřebují pro vyřešení této konkrétní úlohy. Začátečníci z pravidla mají třeba jednu strategii a nedokáží ji přizpůsobit té jedné úloze, anebo potom metodou pokus omyl kombinují více strategií a nedokáží rozpoznat ty podmínky, kdy využít tuto strategii či jinou strategii a kdy je daná strategie efektivní či méně efektivní. Jak tedy na to? Jak z našich žáků a studentů udělat ty experty, kteří budou řešit úlohy přímočaře, jasně, zřetelně a správně a zabráníme tomu, aby je řešili takto zmateně, jako je ukázáno v tom pravém případu. Tomu lze doporučit využití nějakých metod pedagogického scaffoldingu, což je poměrně běžná věc a není pochyb, že to všichni děláte, protože je to jakýsi soubor podpůrných vzdělávacích postupů, kterým učitelé pomáhají žákům překonávat bariéry v učení, jsou to nějaké instrukce, ukázky řešení, nápovědy a pomocí nich se buduje jakýsi opěrný systém, jakési lešení pro ten proces poznávání žáku nebo učení žáku. Nicméně, co je zásadní je, tak je rozlišit mezi dvěma formami toho scaffoldingu. První, ta forma je nahodilá a neplánovaná a znamená to, že při výuce zjistíte, že nějaký žák nebo skupina žáků nebo všichni žáci mají nějaký problém, tak vy najednou začnete používat instrukce, nápovědy, kterým jim pomalu můžete ten problém překonat. Ale potom je forma plánovaná a systematická, kdy vy předpokládáte, že ti žáci potřebují vést celým tím procesem, protože jste se podobné problematice ještě nevěnovali. V našem případě jste se třeba nevěnovali analýze mapy, nebo se třeba prvně budete pracovat s kartogramem nebo kartodiagramem. I to, že změníte tu mapu, se kterou jsou žáci jináč zvyklí pracovat, tak je důvod k tomu zavést systematický ten scaffolding a počítat s tím, že ty kroky budou nezbytné. Jak tedy by mohl takový systematický scaffolding vypadat? Opět si vezmeme tu pyramidu, kterou jsme tady měli. A sice tak, že začnete těmi nejjednoduššími úlohami na čtení. A ujistíte se, že vaši žáci dokáží vyčíst nezbytné informace. To znamená, že rozumí, jak funguje legenda, jak funguje ta kartografická vyjadřovací metoda, vědí, kde leží ty oblasti, na které budete potom klást důraz. Pokud víte, že toto je zvládnuto, překročíte k dalšímu kroku a předložíte jim ty úlohy na analýzu. A oni tím, že už dokázali něco vyčíst, tak potom se už koncentrují jenom na tu analýzu a odpadne tím ten problém, že zjistíte, že jsou žáci, kteří nedokáží analyzovat, ale oni nedokáží analyzovat třeba proto, že nedokáží vyčíst ty informace ani. Takže byste je trápili na analýze a aniž byste je vedli k tomu, že musí udělat ten krok zpátky. No a pokud dokáží správně analyzovat, tak pak můžeme dát tu nejtěžší úlohu na interpretaci. Vypadá to jednoduše, když se to takhle praktikuje dlouhodobě, tak ti žáci si na ten postup práce zvyknou a vědí, že musí tedy číst, pak něco musí analyzovat, interpretovat a navyknou si. A po určité době, když s nimi takhle systematicky pracujete, nebo nám se prokázalo, že když my s nimi systematicky pracujeme, tak je možné začít to lešení rozebírat. Oproti stavebnímu lešení, když se staví dům, tak se to lešení rozebírá od spodu. To znamená, že my jako první odstraníme ty nejjednodušší úlohy a prostě při řešení dalšího geografického problému předně postavíme už úlohu na analýzu. A budeme sledovat, jestli oni skutečně již dokáží si říct, aha, tak já, abych tady mohl odpovědět na to, co se děje s hustotou zalidnění, když putujeme Čínou od západu k východu, tak se musím podívat na tyto informace a vyčíst tyto informace. A pokud to zvládnou, tak pak dokáží analyzovat. Takže oni už si sami dokáží říct, co je potřeba vyčíst. No a pokud už víme, že zvládnou i tu analýzu, tak jim můžeme dát už ty nejtěžší úlohy, nejkomplexnější úlohy na interpretaci a sledovat, že ti žáci si potom řeknou, aha, ale já, abych zjistil, jestli hustota zalidnění roste směrem od obratníku k rovníku, tak se musím nejdřív podívat, kde ty obratníky a rovníky jsou, jaká tam je hustota zalidnění. A musím si identifikovat ten směr od obratníku k rovníku a analyzovat si, jak se tam teda potom mění ta hustota zalidnění a pak dojdu k tomu zobecnění, že skutečně to tak je, nebo to tak není,
že ta hustota roste nebo klesá, anebo se nemění nějak lineárně právě od obratníku k rovníku. Čili to je princip pedagogického scaffoldingu, který je aplikován na ukázku práce s mapou. Podobným způsobem my jsme pracovali, když jsme v rámci toho portálu mapové dovednosti.cz vytvářeli aplikaci pro rozvoj práce s mapou. Čili tam, když si to potom, když byste někdo chtěl si to proklikat, tak tam najdete záložku aplikace. A to je vlastně to hlavní, proč jsme ten portál založili. A ta aplikace má několik charakteristik. Je online. To souvisí s tím, jakým způsobem je prezentována. To znamená, že je plně dostupná, není potřeba nic instalovat. Je zdarma a je vyžadována pouze nějaká elementární registrace, respektive vytvoření uživatelského účtu. Je adaptabilní, to znamená, že se ty úlohy, které jsou předkládány uživateli, tak se přizpůsobují na základě jeho úrovně. Tím odpadá to, že by uživatel řešil úlohy, které jsou pro ně moc jednoduché a klesala mu tak motivace k řešení těch úloh a ztrácel by tam čas. A podobně to zabraňuje tomu, aby řešil úlohy, které jsou pro něj příliš obtížné. Začíná to úlohami na analýzu a pokud někdo neúspěšně vyřeší úlohu na analýzu, tak spadne dolů na čtení, navede ho to, jak ty informace vyčíst a potom se vrátí zpátky na tu analýzu a zkusí si tu analýzu znova, což má i značný teda učící se efekt a vzdělávací aspekt celá ta aplikace. Ten vzdělávací aspekt je i v tom, že teda je to určeno pro žáky druhých stupňů základní školy a střední školy a jejich učitele, tedy vás. Je tam možnost mít speciální účet učitele, kde lze vytvářet třídy, do kterých se přihlašují žáci a vy pak můžete vidět výsledky svých žáků, což lze využít k tomu, že dokážete identifikovat, co vašim žákům jde, co jim nejde a podle toho pak můžete zaměřit svou další výuku. Co tam je potom pro každého uživatele, tak jsou i mapy pokroku, kde je vidět, jak daleko se ten uživatel dostal v úlohách na analýzu a v úlohách na interpretaci a odkrývá se mu tam mapa s pokladem a když dosáhne té nejvyšší úrovně, tak vlastně vidí celou tu mapu a dostal se nakonec. Tahle mapa pokroku má taky svůj motivační aspekt, kromě toho tam jsou i další hrové prvky. Myslím si, že i graficky to je poměrně jako atraktivně stvárněné, takže věřím, že se to setká s poměrně zajímavým ohlasem. Už nyní máme asi 1400 uživatelů, kteří to využívají a ty ohlasy jsou pozitivní. Je tam možné i sledovat různé žebříčky, jak je kdo dobrý a jak se zlepšuje, nebo kdo dosáhne prvního místa a tak. Takže máme i zpětnou vazbu, že to uživatele pustí a nechce, nebo že je to chytí a nechce je to pustit, takže stráví na tím třeba 2-3 hodiny vlastně řešením úloh na práci s mapou a to je vlastně ten efekt, kterého bychom chtěli dosáhnout. Čili tolik jenom krátce zmíněno něco o té aplikaci. Je dostupná tedy na mapovedovednosti.cz. A pokud vás něco zaujalo z toho, co jsem tady teď říkal, nebo případně byste chtěli vědět něco, tak klidně napište do chatu, ale jinak mnoho dalších informací můžete získat právě i v té certifikované metodice, já ji mám tady dokonce i vytištěnou takhle, a certifikovaná metodika práce s mapou ve výuce, kterou jsme vytvořili právě s kolegy z našeho týmu. A tady ta certifikovaná metodika, která je teda schválená Národním pedagogickým institutem pro využití ve vzdělávání na českých školách, tak je volně dostupná právě na tom portálu mapové dovednosti.cz na záložce tuším práce s mapou. Kromě toho, tak jsme ty hlavní myšlenky sformulovali i do článku do bibliografických rozhledů. Jeden z nich už vyšel teďka v posledním čísle a ten druhý bude následovat v tom čísle příštím. Jináč samozřejmě to je ještě i v mnoha jiných publikacích, ale tohle je takový jako shrnující, takže to bych mohl tak doporučit k vaší pozornosti. Tady pak mám jenom několik zdrojů, co jsme používali a tím jsem se dostal na závěr té své dnešní prezentace. Děkuji za váš čas, děkuji za vaši pozornost a zároveň tedy doporučuji podívat se na portál mapové dovednosti.cz, kde je možnost, že bychom ho
mohli využít v některém z dalších webinářů. Takže to by bylo za mě vše. A máme teďka prostor zhruba těch 15 minut, jak bylo avizováno, pro vaše dotazy, takže já vypnu sdílení a zkusíme se podívat do chatu, jestli tady jsou nějaké dotazy. Tak, prezentace bude k dispozici na konci webináře. Lze si v aplikaci zvolit témata z pohledu učitele. Děkuji Hance bez příjmení za dotaz. Je to nastavené tak, že pro nás v popředí stojí druh mapy, s kterým je pracováno, takže jak bylo i na tom slajdu uvedeno, tak tam je to nastaveno, že se dá zvolit, že chcete řešit úlohy na kartogram, kartodiagram, areálovou metodu, liniovou metodu, bodovou metodu, zda chcete pracovat s turistickou mapou, obecně geografickou mapou, či s ostatními metodami kartografickými, jako třeba anamorfóza a další. Čili primární je, že se jde tady po těch mapách, protože vnímáme za zásadní, že je potřeba se ty naše žáky naučit pracovat s jednotlivými druhy map. Ono to skutečně není tak automatické a to, že žáci zvládají pracovat třeba s obecně geografickou mapou, tak neznamená, že dokáží pracovat s kartogramem, protože to je úplně něco jiného pro ně. A ta matematická podstata kartogramu, to je většinou věc, která je tím největším zádrhelem v tom procesu. Takže proto jsme šli radši tímto způsobem. Nicméně ta témata tam jsou, ale tuto chvíli se zatím generují náhodně. To znamená, že nelze zajistit, že když se 30 účastníků přihlásí a poprvé si zvolí kartogram, takže všichni dostanou stejnou sadu. Ale pokud si projdou tím kartogramem více těch sad, tak ta pravděpodobnost se zvyšuje. A učitel zároveň ve svém účtu vidí, která témata kdo vyřešil a má tam i souhrnou statistiku, že třeba úspěšnost žáků v 8A na čtení kartogramu je 88% a analýza je třeba 85% a interpretace je třeba 36%, což znamená, že ty první dvě mají zvládnuté velice dobře a naopak tu poslední je potřeba více procvičit a zaměřit se na ní ve výuce. Takže témata teďka zatím si individuálně volit nelze. Tak, metodika je výborná a moc za ní děkuji. V rámci jednoho projektu se žáci věnují vytváření mapy sucha ve městě. Narazili jsme na problematiku územního plánu města a v tu chvíli mi přišla velká škoda, hlavně díky zájmu samotných žáků, že se výuce nezabýváme zemědělským územním plánováním. Máte s tím zkušenost, možná tip na metodiku. Děkuji za tip Renatě Máslové. Samozřejmě, že by to bylo možné, je to další oblast, které by se dalo tu metodiku připravovat. Myslím si, že to, co je v té metodice práce s mapou, tak lze využít i pro práci s územním plánem, i když je to dost specifická mapa. Na druhou stranu potom ty následné procesy územního plánování jsou poměrně komplexní a náročné, takže by to chtělo možná další podporu, která zatím tady myslím není, protože vím, že kolegové z Brna mají certifikovanou metodiku třeba na práci v terénu, takže tam lze čerpat, ale na územní plánování zatím nikoli. Je to pravda, objevila jste mezeru na trhu. Tak, je aplikace Renata Filipy, je aplikace vhodná i pro děti na prvním stupni? Může být. Já jsem to zkoušel se svými dětmi, něco zvládali, něco méně. Je to asi hodně o tom, jakou mapu zvolíte. Myslím si, že když byste zvolili třeba turistickou mapu nebo obecně geografickou mapu, ještě možná by mohla jít mapa využívající areálové metody, čili tyhle ty, řekněme, mapy, které jsou bližší jejich uvažování a které nemají tak složitý matematický základ, tak by mohli ti žáci to být schopni vyřešit. Minimálně se budou seznamovat s tím, že z toho dokáží vyčíst nějaké informace a myslím si, že i nějakou elementární analýzu by zvládli. Ono celý ten princip toho kruhového schématu vlastně není omezen žádnými stupni vzdělávání. Je to pouze o tom, jak komplexní ty jednotlivé kroky uděláte. A i
děti na prvním stupni, když se setkávají s mapou, což je tuším ve čtvrté třídě, a pak s ním pracují dál v páté třídě, tak dokáží číst, analyzovat a interpretovat ty mapy, které mají v těch učebnicích nebo v tom vlastivědném atlase. Takže to je věc, kterou je dobré mít na paměti, že když se redukuje učivo pro mladší žáky, ať už to je ze středoškolského učiva na druhý stupeň základní školy, či z druhého stupně základní školy na první stupeň základní školy, není úplně zcela nezbytné to redukovat, takže useknu interpretaci a následně useknu analýzu a naučím nejprve číst. Oni dokáží analyzovat už i na prvním stupni a dokáží i interpretovat na prvním stupni. Takže nebát se toho, jenom samozřejmě ta interpretace bude a analýza bude jednodušší, bude to v jejich jazyku, ale to je, myslím, očekávatelné a i to je přínosné. Dokonce jsou země, kde to mají v kurikulu nastavené tak, že to vyžadují už tady ty kognitivně náročnější operace i na prvním stupni a potom je to znát na výsledcích těch studentů. Tak, Marie Hřibíková nám píše, osvědčilo se mi hodit žáky do vody rovnou, příliš teorie kolem je zlouhavé a málo záživné. Podle aktuálního dění a probíraného učiva i hned jdeme ve vyhledávání a diskuzi nad výběrem a tedy, jak jste zdlouhavě popisoval. Já jsem to popisoval zdlouhavě spíš asi s důrazem na to, že bych chtěl, aby každý, kdo používá mapu z pohledu učitele, tedy každý učitel, který používá mapu ve výuce, aby si byl vědom toho, že jsou různé operace a že by se nemělo skončit u toho čtení. Mám bohužel častou zkušenost, že učitelé začnou čtením a skončí čtením, což ale může být jenom spíš jako starší zkušenost. Věřím, že už tomu tak v mnoha případech není. Ale dostat se k té analýze a k té interpretaci. Nejde o to, že ti žáci budou vědět, že čtou, analyzují a interpretují. O to vůbec nejde. To by se jim ani nemělo zmiňovat. Oni by měli řešit úlohy. Jenom by ty úlohy měly být strukturované. A když ten učitel předkládá ty úlohy, tak by měl vědět, která úloha je na co, aby mohl rozklíčovat, kde je ten problém, proč třeba ti žáci selhávají. Jo, nemyslím si, že by mohlo úplně fungovat, je hodit do vody a dát jim rovnou úlohu na interpretaci, když tu mapu v životě neviděli. Někdo to zvládne, pak to jsou nadaní žáci a blahopřeju k ním, každému učiteli, který je tam má, ale musíme si uvědomit, že vzděláváme celou třídu a nejenom ty 3 až 5 nadaných žáků na geografii, někdy možná i méně. A někteří skutečně ten scaffolding potřebují, někteří ne. A mimo jiné i proto lze využít tu aplikaci, která vám dokáže rozlišit, jestli ti, protože se dokážete v učitelském učtu dostat i na úroveň jednotlivého žáka, tak kdo vlastně potřebuje tu podporu ohledně toho čtení a kdo třeba naopak už může řešit nějaké komplexnější otázky. Tak. Metodiku terénní výuky, děkuji. Tady je vložen odkaz přímo na Munispace, takže můžete využít. Doporučuji. Doporučujete myšlenkové mapy třeba pro mladší žáky. Myšlenkové mapy, dá se s nimi pracovat, je to už zase trošičku jiný koncept než mapa geografická, ale lze s nimi pracovat. Je to výborná věc, zejména pokud se žákům dá prostor pro to, aby argumentovali a vysvětlili tu svou myšlenkovou mapu, kde jsou ty pojmy znázorněné a jsou tam vlastně vyznačené i vazby mezi nimi a vztahy. A většinou každý ten žák vytvoří jinou tu myšlenkovou mapu, všechny mohou být správně a důležitá je ta argumentace. A to je taky jako zásadní bod, kdy se podporuje to geografické myšlení nebo obecně myšlení, takže myšlenkové mapy mohou být vítané určitě. Lze to opět omezeně i na prvním stupni. Tak, ještě rychle hledám, jestli jsem přehlédl nějakou otázku. Slepá mapa, jak moc být náročný na základní škole, kolik pojmů by měli žáci zvládnout? Děkuji za dotaz. Teď jsem ztratil paní Marii Brejchalové. Já myslím, že je to obtížné a myslím si, že se na tom nikdo nikdy neshodne, že ani učitelé v kabinetu se neshodnou na tom, co by měli chtít a když dojdou ke kompromisu, tak to znamená, že vznikne delší seznam
pojmů, které vyžadují, protože každý z učitelů si tam prosadí to své. Já si naopak myslím, že by neměla být až tak do důsledku vyžadována takzvaná orientace na mapě. A spíš bych preferoval takzvanou funkční orientaci na mapě. To znamená chtít po žácích znalost polohy u objektů, s nimiž se dál ve výuce pracuje. Já bohužel, když si vzpomenu na svou vlastní výuku zeměpisu, když já jsem byl žák a i pak je něco, co jsem zažil na praxi, když jsem se byl dívat třeba na hospitace žáků, tak mnohdy je ten seznam předložen, a že toto mají žáci znát, buď to dokázat lokalizace na obecní geografické mapě, nebo i zakreslit do slepé mapy. Ale s mnoha těmi pojmy se už dál ve výuce nepracovalo. A pak je vlastně otázka, proč ty pojmy, které potom v další výuce nejsou zmíněny, by se ti žáci měli učit. Protože je to všeobecný základ, ale na tom všeobecném základu se málo kdo shodne, takže to není všeobecný základ, je jenom základ, který vyžaduje ten učitel. A pokud bude někdo, kdo se bude věnovat poutním místům v Africe a významu třeba Timbuktu, tak pak je jasné, že bude po svých žácích vyžadovat polohu Timbuktu a v jakém je prostředí a jak je asi obtížné se tam dostat. A potom je učitel, který prostě pro které Timbuktu bude naprosto okrajovým místem. A proč by ho měl potom vlastně od těch žáků chtít? Dneska žijeme v informační společnosti a prostě není problém polohu kteréhokoliv místa rychle najít. Jo? Čili spíš bych kladl důraz na to, aby dokázali ti žáci z té polohy vyčíst něco víc, než jenom aby znali tu polohu, tak ale aby tam byla ta nadstavba, v čem je ta poloha limitující třeba pro život tam, nebo naopak výhodná pro život tam. Tak, tady jenom ano, právě okamžitou prací s Atlasem spoustu šikovných žáků začne přirozeně asistovat, spolupráci s dětmi příjemně výborně. Pokud to takhle funguje, že žáci zdatnější pomáhají žákům slabším, tak pak s tím není problém. Eva Endálová se ptá, jak mohu pomoci žákům, kteří i na pouhé čtení mapy nemají buňky. Mapu si prohlížejí, ale dlouho nemohou nic najít. Na tabuli promítnu celek Afrika a žákům rozdám mapu určitého regionu, Jižní Afrika, a když není nic napsané, tak neví, kde je sever, mapu otáčí dokola. To je samozřejmě problematické a ti žáci potom potřebují větší podporu, větší péči a víc toho scaffoldingu. A ano, může se stát, že prostě v té pyramidě někteří žáci se nedostanou na vrchol a někteří se třeba nedostanou dál. Jo, než jako myslím dál v tom smyslu té prostřední úrovně. To je potřeba si říci a je dobré to opět mít odstupňováno a může vám to na pomoci i třeba v hodnocení výkonů těch žáků. Takže nicméně myslím si, že tomu čtení by se dalo na pomoci a někdy je to velice podobné k tomu, jak pracovat třeba s fotografiemi. Takže se dá lidaco přibližovat třeba i přes fotky nebo začít leteckými snímky, pokud by jim to pomohlo, ale některé ty letecké snímky zase jsou jako obtížné. Co se usvědčuje, tak je začít pracovat s nějakou mapou okolí, které ten žák zná, aby si tam našel ty objekty, o kterých ví, že kolem nich třeba chodí do školy nebo svůj dům, ve kterém bydlí, a následně zjistí, že prostě kolem něj, i když je zelená louka, tak všude kolem je prostě hnědé území, protože to značí nadmořskou výšku a tak dále. Takže to může být způsob, jak je podpořit. Ale samozřejmě vždycky je potřeba najít nějaký jako konkrétní postup s ohledem na toho žáka nebo skupinu žáků. Takhle je obtížné něco říct konkrétnějšího. Tak. Nevím, jestli jsem nepřehlédl nějakou otázku. Pokud bych přehlédl a někdo byste na ní chtěl znát odpověď, tak prosím, dejte ji ještě znova do chatu, skopírujte. Tak, také je vhodné postavit žáka před mapu na zdi, posadit mapu ruční, procházet se s plánem, s fotografiemi, pracovat na papíře, třeba na podlaze. Určitě ano, možná jste mnozí zaznamenali teďka v rámci Montessori škol hodně takzvaně prčí ty velkoformátové mapy, po kterých se mohou žáci procházet, zakreslovat do nich.
a seznamovat se vlastně s, jak, s tím, jak s nimi pracovat a jak jsou jednotlivé jevy, objekty, procesy ve světě rozloženy. Takže i to může být cesta. Počkáme chvíličku, jestli vyskočí ještě nějaká otázka. Tak prezentaci můžete poprosit o prezentaci, je tam odkaz přímo na ní uveden. Pokud nepřibyde už žádná otázka, tak já vám strašně moc poděkuju za účast a za výdrž, že jste těch 60, teďka už jedna minut tady strávili. Věřím, že to pro vás bylo přínosné, inspirující a zároveň chci ještě závěrem říct, že je potřeba vydržet, protože když budete něco z toho, co jsme tady ukazovali, zkoušet a vaši žáci na to nebudou zvyklí, tak to z začátku nepůjde úplně snadno a nemusí to fungovat. Což se nám taky ukázalo na několika školách, kde jsme to pilotovali, někde to šlo hned, někde byly problémy, ale ti vyučující vydrželi a následně to potom začalo fungovat s odstupem, protože ti žáci se musí přizpůsobit tomu, co budete po nich vlastně chtít. Takže ještě jednou díky, přeju mnoho zdaru vám všem ve vaší výuce, při práci s mapou a při nelehkém to úkolu rozvoji geografického myšlení vašich žáků. Díky za účast a přeju hezký večer. Naschledanou.